tady, takže to ještě musím vzít na foťák, protože je to na telefonu, na Instagramu, ale tam to zmizí. A já bych teda do celého videa, to je tohle nádherný. Miluju prostě, ty vole. Nádherný, fakt. Dostane kredit. Fakt nádherný. Nádherný auto. Ty detaily, všechno. Možná, kdo mě sledujete prostě na Instagramu, tak máte vždycky nejvíc věcí, no. To darmo. Žádný hrák, ale... Tohle. Až tady bylo jedno žlutý, bylo myslím tam, než... Bylo tady víc těch Porsche. Chudáci, že, ty vole. Všichni tady jezdí Porsche, v AMGčkách. Byl tady Mustang Shelby na dole, myslím ve druhém patře. Třeba ten žlutý. A točím ještě rychle žlutý, to je Porsche GT... GT4 RS. To rychle natočím. Yeah. A tady jenom natočím rychle, zdržu přítelkyni, protože prostě miluji auta. A je ta barva jiná, taková trošku neonová, není to prostě čistě jenom, jak mám já žlutá, prostě je to víc takový neonový, ale nevím, jestli to tak vidíte jako já teď, jako fakt pecička. GT4 RS, zatmavený brutálně. No, fakt pěkný. OK, tady už je můj odvoz, to je můj povoz. The night market? Okay, I think it was some night market. I can show you.